Jmenuji se Stephanie Harperová a toto je Eden, bývalé království mého otce. Když před 17 lety zemřel, byla jsem 23letá dívka, které zůstala jen samota a strach. Kdybych tenkrát tušila, jaká hrůza mne čeká, asi bych se rozhodla zemřít spolu s ním. Dobrý den. Dobré ráno. Čím posloužím? Rád bych mluvil s Joannou Randlovou. Nemám domluvenou schůzku, ale je to velmi nutné. Má právě hodně práce. Mohu znát důvod? Co pro vás mohu udělat? Ale chci mluvit s Joannou. Jmenuji se Dan Marshall. Jsem přítel Tary Wellsové. Mohla byste jí říct, že je to nutné? Střední školu, co? Je to zcela nový přístup. Když je tak objevný, tak proč s ním jdete za námi to až nevím, teď? Nevím, proč nebyl ve scénáři. Ale my jsme na to vždy měli modelku a budeme ji mít i teď. Joe, Dan Marshall chce pár slov. Nemám čas ani na jedno. Tak to nafotíme nebo ne? Ano, už dělej. Ne. Dobrá, kdo napsal scénář? Já sám. To mám radost. Ale je to přítel Tary. Kdo? Dan Marshall. Kde je sakra Dan Marshall? Já. Co pak jste neslyšel, má moc práce, nemá čas. Snažím se najít Taru Wellsovou a vy mi můžete pomoct. Nezlobte se vážně, nemám čas, Liza to vyřídí za mě. $1000 a $2000 a... $64,000. Blahopřeju, podělíte se na nejdražší fotce, která se kdy nafotila v tomhle studiu. Dobře, tak si tedy zjistíme, co řekne váš šéf na to. Slečno, žiju na severu. Teď jsem byl načas v Sydney. Po návratu domů jsem se ale dozvěděl něco, na co čekám už téměř rok. Promiňte, jak se jmenujete? Dan Marshall. Je to tak důležité, že jsem sednul do prvního letadla a letěl jsem. Týká se to Tary. Lizo, zavoláte mi kancelář Jerryho Mara, prosím. Kde jste potkal Taru? V Queenslandu před 14 měsíci. Nemohli bychom do kanceláře. Joe, už ho mám tady na drátě. Promiňte, to, ale to bude muset počkat. Přepoj mi to ke mně, Lizo. Tohle ne. Omlouvám se, ano. Mám zavolat Jasona? To je v pořádku, Liza. A co s tím Jerry Marem? Potom mu zavolám a řekni Jasonovi, ať začne. Omlouvám se, mám za sebou náročné ráno. Tedy spíš úplně příšerně zmatené. Neposadíte se, prosím? Díky. Slečno Randlová, vím, že vám Tara věří. Asi tak stejně jako jiným, ne? Co vše vám o sobě pověděla? Proč? Já ji miluju. Dal jsem jí nabídku k sňatku. Vážně? Ona ale s někým chodí. Povězte mi, kdo to je. Takže vám šlo o tohleto? Je to Greg Marsden. Tak působíte sympaticky, to ano, ale já se nezajímám o soukromí spolupracovníků, v tom vám neposloužím, to rozhodně ne. A co kdybych vám řekl, že neexistuje Tara Wellsová? Jakože Tara není její pravé jméno? Nejen to. Když to není Tara Wellsová, tak kdo tedy? Stephanie Harperová. Stephanie Harperová při nehodě nezemřela. Byla velmi zřízená, ale přežila. Dostala se na kliniku v severním Queenslandu. Během 6 měsíců prodělala sérii operací, které zcela změnily její vzhled. Po návratu do Sydney si začala říkat Tara Wellsová. Takovou šílenost jsem dosud neslyšela. Kromě přítele z policie v Queenslandu, kde hledá pohřešované, jsme už jen my dva, kdo o tom ví. Přísahám vám, že to je pravda. Ale Stephanie Harperové táhlo na 40. To tedy ano.
Mám strašně práce, pane Marshle, takže kdybyste se... Doktore Marshle, jsem plastický chirurg, který ji operoval. Můžete si to ověřit na lékařské komoře. Pomáhal jsem Taru vytvořit. Já jsem nikdy své pacienty neprozradil, ale pacientku taky nemiloval. Navíc mám pocit, že je ve velkém nebezpečí. Tak vás prosím, s kým je? S Marstnem. Děkuji. Prosím, nechte si to pro sebe. Mockrát děkuji. To je ono, tamhle. Tamhle to je Eden. Dobrý den, Katie. Dobrý. Vůbec nestárnete. To je slečna Velsová. Dobrý den. Dobrý. Ukážu vám váš pokoj. První patro už nepoužíváme od té nehody. Muselo to být pro vás opravdu těžké. Určitě jste měla s paní dobrý vztah. Stephanie Harperová byla jako moje dcera. Ten bude váš. Katie, já vás žádal o pokoj, který patřil Stefany. Odtud je hezčí výhled. Nemusela jsem tu nic dělat. Je připravený stále. Oběd bude za půl hodiny. Katie, si nevšímej. Vychovala Stefany. Nikdy mě neměla ráda. Myslím, že mi dává za vinu Stefanynu smrt. Jestli s ní chceš vycházet, nemluv o Stefany jako o paní Marsnové, pokud přijde řeč. Děkuji za radu. Jsem v pokoji Maxe. Tamhle ten. Jsem rád, že jsi tady. Zatím si vybal, zkontroluju vykládání letadla. Christopher, že? Jo. Položte je na postel, to bude všechno. Děkuji. Není zač.
Zrovna jsem proto chtěla jít. To nedělejte. Děkuji vám za výborný oběd, Katie. Já... Tady tě mám. Tak co, jak jsi na tom s náhladou? A proč? Nechtěla bys se trochu projet na koni? No, tak na to náladu mám. Jo, to Stefany na Kingovi. Jezdila jako vítr, už od 5-6 roků. Nic podobného neznám. King je její kůň. Kromě ní na něm nikdo nejezdil. Na Kingovi nikdo jezdit nebude, Katie. Až budeš hotová, ozvi se. Dobře. Tak zatím. Samé! Samé! Samé, kde sakra jsi? Samé! Ano, pane Marsne. Osedlej dva koně, pro slečnu Velsovu a pro mě. Má to být i King? Co pak jsi takový idiot? Tenhle je tvůj. Sam říkal, že je mírný. Jak se jmenuje? Pen. To byla Max Harperova společnost, ne? Pročítáš ekonomické zprávy? Čas od času. Dík. Pomoz. Ne, dík, já sama. Zvládnu to. Tak běž. Úžasné, co? Nejsi z těch mužů, co nepřežijí prohru se ženou. Jak jsi na to přišla? To tvůj výraz. To je omyl. Ale ne. Takovýhle? Dost podobný, ano. Jak je možné, že vypadáš pořád takhle? Hodíš se sem na venkov, co? Stejně tak, ale na přehlídková mola v Sydney. Jsi samá záhada. No, ženy nemohou hned odkryt trumfy. Tvůj smích je nádherný. Ale nebývá častý. Ženy, které si se mnou zahrávají, mě strašně rozčilujou. Byl to tvůj nápad jet do Edenu. Já nejel kvůli vzduchu tuhle dálku. To bolí, Gregu. Chtít tě a přitom nemít způsobí, že se zblázním. Gregu, přece dobře víš, co k tobě cítím. Ale já... Ale co? Pokaždé, když mě obejmeš... Tvá bývalá žena vstoupí mezi nás. Mrzí mě to, Gregu, ale nedokážu se toho zbavit. Dobře, povím pravdu. Mou ženou se stala jen kvůli penězům. Tenkrát se mi moc nedařilo. Poráželi mě snadno. Zranil jsem si koleno a ke všemu to byli chlapi jako McEnroe. Má hra už neměla takovou šťávu. Potkal jsem Stefany na charitativním večírku. Zakoukala se do mě. Ale řeknu ti, že i se všema těma penězma neměla Stefany Harperová úroveň. Byla stará. Byla tlustá. A byla nudná. A jenom opilý jsem s ní mohl spát.
Nemáš ponětí, jak já tu bábu nesnášel. Ty máš všechno, co má žena neměla. Je na čase se vrátit. Jedeme. Děkuji ti, že jsi byl ke mně tak upřímný. Ty jsi jediná, které nedokážu lhát. A chci, abys věděla, kdo já jsem. I kdybych tě proto měl ztratit. Ještě si mě neztratil. Vážím si upřímnosti. I když se pravda občas někdy těžko stráví. Budete něco potřebovat? Ne, to bude všechno. Díky, Katie. Děkuju za výbornou večeři. Nepřestala vařit pro Stefany. Nerozumím ti. Dnešní večeře byla Stefanina oblíbená jídla. Opravdu? Ano, umíněná stařena. Neuvěří, že je Stefany po smrti. To je na světě jediná, že? To ano, a už to tu nemůže vést. Lépe by jí bylo v ústavu v Darwinu. Gregu, Edenu žila 40 let, je to pro ní domov. Žádný z nás nemůže zastavit čas. Nechci se projít v zahradě? Dnes ne, Gregu. Jsem unavená. To bude tím vzduchem venkovem. Nevadí ti to? Moc. Taky ne. Díky, že jsi tak chápal.
jen dal. Já jenom si tu prohlížím pár fotek. Byla jste v mém pokoji odpoledne, když jsem byla na projížďce? Ne, nebyla. Nechala jste sklenku od Sherry na mém prádelníku? Jo, je to pravda, vlastně jo. Chtěla jsem se podívat, jestli jsem tam dala čisté ručníky. To jo. To jo. Nemyslíte si snad, že jsem lhářka? Ne, to jistě ne. No, nechám vás s vašimi fotkami. Ještě jednou děkuju, Katie, za výbornou večeři. Dobrou noc. Ahoj, Kingu. Ty je můj krásný kluk. Ty jsi mě chyběl. Poznal jsi mě, co? Jsi přítel. Efi? Katie, dobré ráno. Na venkově brzy vstávám. Já vím. Je tak krásný, že jsem se s ním musela spřátelit. Ty jsi smyslela, že ti na to skočím? Tak to se pleteš. Já věděla, že jsi neumřela, že se vrátíš. Prosila jsem Boha každou noc. Nikdo nesedí na koni jako Stephanie Harperová, tak jako ona, žádná žena. Ale sobec jako Greg Marsden je slepý, aby to spatří. Pletete se, to... Já ne, to ty se pleteš, že mi nevěříš. Ale nerozumím tomu, jak se změnila. A je mi jedno, jak se říkáš. Sebe neskryješ přede mnou ani před sebou. Jsem Tara Velsová. Dobrá, dobrá. Asi máš své důvody, tak budu mlčet. Až bude zle, tak jsem tady. Thank you.
kde je? Tak kde je? A neříkej mi, že tady není, protože já vím, že je. Nevím, o čem to mluvíš. Láři! Kdo ti řekl, kde jsem? Záleží na tom, kde je Tara. Chtěla bych jí povědět pár drobností. Jilly, nech toho, pro boha! Bůh! Bůh! Co ty víš o Bohu? Zavři zobák! Kolikrát jsi ji už měl? Neměl. Přijenu se, Jilář! Jilly, nekřič tak! A proč ne? Bojíš se snad, že by lidi poznali skutečného Grega Marsna? Chci mluvit s Tarou. Není tady. Je mi z tebe na nic, Jilly. Z tvých výčitek, dechu páchnoucího viskou. Jsi nechutná. Jsi do ní zamilovaný? Ano. Letadlo do Pine Creek letí ráno. Řeknu někomu, ať tě tam hodí. Nepřeju si tě tu, Jilly. Nechci tě ani vidět. Nechci tě ani znát. Došlo nám to? Okamžitě ji odsuď, vyhoď. A když to neudělám? Půjdu na policii. Ano, všecko vyslepičím. To tedy budou tvoje faninky zírat, až zjistí, že jejich hvězda Centerkurtu potopila svou bohatou ženu v močále, aby si mohla užívat s její nejlepší kamarádkou. Hm? Jsi v tom taky, zlato. Ale ani náhodou. Měl by ses vidět. Jen tenhle pohled mi za tu cestu stál. Nejsi jediný, kdo o nás ví. Řekla jsem to Filipovi. Protože mě stále miluje. Tebe ale naopak. V nejhorším případě mi přišijou spoluvinu. Řeknu, jak se mi vyhrožoval, že zabiješ i mě, když se zmíním. Jo. Bude to jenom tvoje slovo proti mým. Zlato, vyrovnej se s tím. Motiv si měl ty. Pamatuju si na to, jak kastrujou hřebce. Bylo mi z toho moc zle. Udělej krok vedle, zlato, a budeš na tom mnohem hůř než ten hřebec. Jasný? Někdo odsud odjede, já ne, Tara. Řekneš jí to sám, nebo mám já? Au! Oh. Co říkáš, svatba v kostele by asi vhodná nebyla? Možná bude lepší vyjet někam na úřad. To bude dobré. Myslím, že budeme mít moc příjemný život. Navštívil jsem McMastera. Podle všeho je přiměl, ať změní vůli. Když se znovu ožením, nemám nic. To tě zajímá, no ne? Kde je Tara? Není v pokoji. Jela se ráno projet, že si chce pročistit hlavu. Edene, tady je Pine Creek. Řekněte Samovi a Chrisovi, ať přijdou s Landrovem. Zeptejte se jich, jestli ví, kam jela. Edene, tady je Pine Creek. Ozvi se, Katie. Edene, tady je Pine Creek.
chlapi, viděli jste tady odjíždět? Ne, pane Mar. Sakra! Podrž to. Uklidni se, stůj, hodná. Musíme najít Efi. Mrcho. Dobrý den, Julie. Čekala jste mě tady? To ano. Předstírala jste přátelství a za zády jste mi sebrala Grega, co? Kde je Greg? Vyjel vás hledat. Vzal si pušku, takže přitom asi něco uloví. To dělá, když si připadá v pasti. Udělám si čaj, dáte si taky? Koukejte se vrátit, musíme si promluvit. Taro! Neutíkejte přede mnou. Proč jste mi vlastně řekla, že sem jedete s Gregem? Proč? Měla jste právo vědět pravdu, Jilly. Greg by vám lhal, kdybyste se ho zeptala. Jak dlouho už to spolu táhnete? Nějakou dobu. No jasný. To byl teátr, no, že jo? Co? Ale nechápu proč. Co jsem vám udělala? Musíte odjet. Z toho by Greg radost neměl, co? Parchant! Měl by být tady! No. Vždycky si můžete osedlat koně a jet ho hledat. Nesnáším koně! Objeví se. Bouška ho zažene sem k nám. Sladíte si čaj? Poblej se s ním. Pověste ta zvířata, ale dál od domu. Tak jo, tak.
českém znění. Milena Steinmasová, Veronika Gajerová, Jan Vondráček, Petr Štěpánek, Jan Vlasák, Jaroslav Kaňkovský, Věra Kubánková, Libuše Švormová a další. Překlad Jana Jebáčková, zvuk Jaroslav Novák, produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková, dialogy a režie Miroslav Sajc. Českou verzi pořadu pro CT21 společnost s ručením omezeným v roce 2003 vyrobila Česká produkční 2000 AS.